Takže sorry lidi, já už jsem v posteli vykoupaná. Ale nedalo mě to a k tomuhle bych se taky ještě vyjádřila a uvědomila jsem si, že jsem zapomněla ještě říct nějaké věci, co jsem měla na srdci. Takže, proč se do toho seru? A proč se on sere do každýho, kdo se mu nelíbí? Jak hnedka urážel Rendu, vole, že si k sobě vzal Áďu. Hnedka na něj tahal špínu z minulosti. Jestli má exekuce, nemá exekuce. Na Áďu před rokem udělal na ní parte. Což tohle to neuznávám, to je podle mě už prostě brutální. Chtěl jí, vole, vzít identitu. Nemluvím o tom, co dělal zle Jindovi 250k. A my všichni okolo něho máme držet hubu? My si nemůžeme říct svůj vlastní názor? Mimochodem, Jimmy, my jsme spolu měli taky problémy, jestli si pamatuješ. Já jsem tenkrát marodila, byla jsem totálně v háji. Bála jsem se, že nestihnu zaplatit insolvenci. Udělala jsem nějaké videjko o pomoc. Ty si to všude zveřejnil. Všude si mě hrotil. A co jsi udělal ty? Že jsi nechal zaplatit insolvenci od lidí, veď? To ti to není blbý. A teď zase žebráš nějaký prachy na nějaký nový studio? Tak jdi a vydělej si na to sám. To je tak těžký. Takže tímhle bych chtěla říct, že každý máme svůj názor a každý si můžeme říkat, co chceme. A Jimmy, kam si dal ty prachy od lidí, co ti naposílali? Co? Kam si nastrkal plno peněz? Já myslím, že by se tady asi většina lidí divila. Takže já jdu spinkat, lásky. Doufám, že se tohle vyřeší